Hezký den, dámy a pánové. Dneska je úterý 6. února a 2024, no, stále ještě. Jako v minulým díle, takže a před minulým a před minulým. Dobrá, já jsem asi trošku nachlazený, takže vám tady možná budu pokašlávat. Nevím, nějak mě škrabe v krku, takže se omlouvám. Já jsem se díval, co nám všechno chybí. Dneska už to je, ať třeba 3hodinový, ale je to poslední díl prostě z Amuru. A příští díl už bude. Co myslíte? My máme hotovo 50%, dejme tomu, jo, teďka. Takže jsme teprve v půlce, takže 160. díl a první dneska. Takže ještě tak 160 dílů počítejte, no. Nevím, jestli to se mnou vydržíte, ale další bude Don. Jo, pak nás čeká Maine, Tennessee, Haje, Ontario, Britská Kolumbie, Skandinávie, Severní Karolina. Jo, je to ještě spousty teda a bude to asi dost zajímavý všecko. Don je zase Rusko. No a z těch aut tady vlastně ne. Z těch aut se nechte překvapit, no, na dalším díle určitě koupím jedno auto, ale furt přemýšlím, no, dobrá. Takže už máme 6 ráno, já jsem si nachystal, jsme na řece, teda, jo, řeka Úrská a chybí nám tady dva úkoly, no, já jsem se rozhodl, že blíž k nebi dělat nebudu, protože jsem blbej, samozřejmě, a je to 7000, jo, jenomže problém je, že já ty přívěsy na dlouhý klády mám až tady, jo. Takže já musím přes Černokamensk, kosmodrom a na řeku Úrsku. Jo, to znamená, že přívěs je tady, tak já bych musel tuhle cestu přes kosmodrom. A tady tuhle cestu spodní. Tady bych musel někde jet tudy, jo, takže díky nechci, nemám na to auto, hlavně Richterova škála stále čeká, jo, takže to je auto, který bych chtěl použít. Dobrý, takže ten udělat nebudeme, takže uděláme cargo cult a já tady mám Taigu, Tatarina, ještě mi to chtělo dětnuté, no, ale je to bohužel White Star, no. No, já jsem se rozhodl, že teda zkusíme zase dát White Starovi šanci ještě, protože myslím, že na téhle mapě měl snad jenom v prvním díle nějakou šanci něco dobrýho udělat. No, já přesně nevím, ale myslím, že to tady je tvrdý, no. Že pádně, když pojedu tady po těch krách, tak je to 100%, no. Tady se to leskne krásně. Tady je to jasný, no. No, potom ten Tatarin pojede, já zase dám potom střih, potom dle... Zajímavá cesta teda, no. Potom dle úkolu dáme střih, ani nevím, co ten úkol Cargo Cult bude, jo. Já jsem se ani nedíval nějak, že bych se díval dopředu, co to je za úkol. Já prostě ten úkol tady mám už vzítej, nebo nevzítej. Šmaria. Já už ten úkol mám tady vzítej. Ne vzítej. Prostě ten úkol je tady od začátku hry a od začátku téhle mapy a já jsem ho tady zapomněl vzít. Protože se mi sem nechtělo, kojšu trak, tyjo. A bylo tak strašný, že... Ježišmarja, ty to nevidíš? Na co jedeš? No nevidíš, mě jsou skrytý ve sněhu potvory. Tak náš neverlej soused zase mlátí do topení, tak nevím. Snad se uklidní za chvíli. No, kolega v práci nechcípanej a ještě mi nakazil. Jo, tak nic. Tak co po nás chcete? Před pár dny zhodili náklad z vrtulníku, ale nikdo si pro něj nepřijel. Tak ho aspoň
dotáhneme sem, je to lepší, než když se bude válet na sněhu za 4000. A kde to je? Co na tom skladišti? A co chcou? 3? Vtipálci. No dobrá. Dobrá, no, tak uděláme tohle, to bude asi rychlovka. Já teda si zajdu jenom pro přívěs. Ten je tady kousek. Jo, zase ty kameny, bacha na ně. No. Já jsem vzal toho White Stara, protože tolik nežere. Jakový dobrý si myslím. A hlavně byl tady v té garáži, no. Byl tady, byla i ta tajga, ale teta tajga, no. Teta, no. Teta nová. Pěkni si to. Dobrá. Takže přešopneme na druhou stranu zase. Nevím si, musím zpomalovat, nebo je radši rychle. Oj. Oh! Ty seš Lojza. Och. A nebyl opravený sakryš. No, už tam byl. Proč to děláš znovu? Kam jdeš? Je, jo. No, tak pomalu, no. Dobrá, no, tak jsem to podcenil, no. Titanovo. Titanovo. No další bude časovka tam. Tam někde. Tam jak je ta rozhledna, tak za ní je takový jezero zmrzlý. Já přesně nevím, ale... Ale nevím, no, takže uvidíme. Ty jo, najednou to ukazuje na tolik míst. Jo, počkej, to je aj tady v té budově, tady nahoře, ne, možná. Že by... tam se jí nenakládalo, ne, ne. Tak, momentík, já se právě mapu, ale až přejdu tady tu strouhu, protože se mu nějak nechce. Dobrá. Stop. Jo, tak... Jo, takhle! Já to asi už chápu. Spotřební zboží. No, ono totiž se dá naložit. Jo, anebo je na těch dvou místech někde vysypaný. Jo, on říkal, no, že to spadlo z vrtulníku, že? Já jsem si říkal, proč by to padalo do skladu. Ale nikde to tady nevidím. Nebo jsem jenom slepej. Tak. No si slepej teda. Je, vidíte něco? To určitě v té díře, ne? No. Nebo to nevidím prostě. Ani v lese nikde. Koník proč to ukazuje sem, když... A? Máte kámen. Kdybych aspoň našel... Jo, tady je, hele. Jedna. Jedna.
Tak promiňte, no. Nevidím, jsem slepej. A tak pro tu jednu zajedeme a nemusíme pro ten, pak pro ten přívěs teda. Teda jestli se tam... Jo! Jestli se tam bude dát vyjet, no. Ale tak... Mělo by. Otázka, jestli to je pro malý auto, no. Nebo pro velký. Já... To je nějak... Pardon, já jsem koukal tam nahoru. Kdeže to je? No ono vlastně nám to ukazuje aj vlastně ty šipky, že jo? Tak ono to ukazuje, to není tak daleko ta šipka. Ty jo, není to nikde. A tady je, hele. No a ta poslední, ta bude až někde tady v kopcích, protože to ukazuje až... Ne, tady na ten kopec to ukazuje. Že by... Jo, fakt jo. Prostřed lesa. Dobrá, tak jinak no. Tady bych řekl, že se dá jet nějak tudy. Takže vezmeme tudle a pak zkusíme tady tudle. Tak a málem jsem se rozflákal. Nemůžete na mě křiknout. Brzdí, vole. Jo, mohli byste něco říct. Dobrá, no. Tak to je dobrý, no. Ale dá se to i naložit i teda v tom skladě, no. Když tak. Ukaž. Teď otázka, jestli to tady nebude moc náročný terén. No, to bylo rychlosti asi, jo. Zase on má hodně dlouhý naviják. Ale nejde to tak špatně. To tady je takový hrbolatý trošku. A tak jo, objedem to tady má. Pak se tady sjedeme doleva. Tyjo, jsi se rozjel nějak. Dobrý je to, že vlastně já dotočím poslední díl asi dneska a vy uvidíte v sobotu 7. 8. Jak je to s těma dnama? Dneska je 6, 7, středa, čtvrtek 8. 10. 2. Uvidíte. Poslední díl z Wisconsinu a půjdete právě na ten Amur, jo. Takže mě docela doháníte, protože já to teďka dost flákám. Neflákám, ale času dost. A jedno mě třeba doženete, tak dáme si liveku. Dobrá, aktivovat kotvu. Sice jsem takovej nakloněný, ale když to budu dát z téhle strany, tak to nebude vadit. Jako couvat, jsi normální. A ty jsi normální, jako. No trošku, no. No buď couvnu tady dolů.
Zacouknu tam dolů. A nebo se otočím. Tady je strom. To je taky strom. Čupr. Jo no, ale teďka zase, a jo, možná to půjde, jo, teď jsme tady vlastně. Jenom by to chtělo se trošku s tím srovnat a nepřevracej se, prosím. Ne. No, krása. A zkusíme teda, to uděláme. Jo, no, jako jel bych pro ně, ale stejně pak budu muset jít ještě pro jednu, protože tady nemám či. Či dobrá. Dobrá. Tak jo, tak když to zvládá, tak jedem. Já vím, že je toto náročný, a takže se bude jiný terén. Zase se nepřecení, jo. Však to dopadá s tebou. Jo, no, Twin Steer. White Star má A+, nemá S. Měl jsem tam ještě Dana. A Dan zase nemůže mít jeřáb, no. Jako může, no. Mohl bych mu dát ten, tu nástavbu těžkou, ale White Star si s tím poradí, pane bože, on je lehkej zase. Oj, co to je za pohlečka, Redej, fuj. Aha, já si, když si pojedu nahoru, tak se mi to tak strašně zvedne, škaredě. Ajajaj. To dopadne špatně, dobrý. Ty se neotočíš, chlapče, no možná. Možná, že se otočíš. Aha. Dozadu. Tak stačí. Ty skále nahoru. Zkusíme to. No. No, nevěřím tomu, ale zase na druhou stranu jsme nakloně, se nás to bude naklonovat tam, takže naklánět. Naklánět, pardon. Když zvládnem tenhle, tak uděláme i ten třetí teda. Teď ty úkoly mě fakt baví, tohle je větší zábava než... Jo, já jsem couval schválně, protože když budu vyjíždět, tak bylo by to asi horší na couvačku, no. Takhle si myslím, že to bude asi lepší. To dáš. Jo, my jsme jeli tady, že? Kopce ti to jde, že? A zkusíme tady sem. Když tak je tady Tatarin, je tady Taiga, tady Dan. Když se převrátíme, tak...
Jo, no. Nejlepší úkol, nejlehčí úkol, ještě vedle garáže a děláme ho už úplně nakonec. Jo, no, mi se tam nechtělo prostě, no, už jsem to tam měl hotový a už jsem říkám, jsem, pak jsem si všiml, že to tam, mi to tam ještě furt chybí a tak jsem to odložil, no. Proč jezdíš tak rychle vždycky přes styl, když je tam se s málem rozflákal předtím. Jo no, bych chtěl být na Donu. Doňa, oj. Tak. Děláme si empty battle. Nebo co to máme na zádech. Já si myslím, že mu dá headshot. Zajedem pro ten poslední teda. Zvedni to. Proč to nezvedáš? Proč to nikdo nezvedá? Proč se mě ta kamera neotáčí? A kde mám tu šipku? Co jsem to chytl? Krásný, no. Pojď nahoru. Ještě. No. Chtěl bych být nemocnej, sakra. Jo, no, už se těším na teplo, protože to jezdíte jenom, jedete v šalině a všichni na vás kašlou. Ne, že bych byl nějak choulostivý na to, ale když, nevím, no, podle mě to je ta stejná ženská, jezdím do práce, tak vždycky nastoupí a celou cestu kašle, no, a jako, že by si zakryla pusu, to jí ani nenapadne, no, takže, a že jo, a když jako mám nutkání kašlat, tak si zakašlu, já to chápu, jo, ale že by měla nutkání kašlat celou cestu v šalině, to je jedno, když mám kašla za krk, tak je to fajn. Aha. A zase melu blbosti, že? A zase jdu blbě. No, no, to je úplně vedle garáže. Jo, no, já vím, že jsi si blbě najel, no, že jsem měl jít spíš tam, ale tak co už, no. Paliva. Jo, no, tady ty auta prostě mají sice slabší motor, ale ta spotřeba je úplně někde jinde, jo. Kdybych použil jenom tyhle na téhle mapě, tak bych si asi, nevím, no, no, na stejno, no to někdy prostě asi vyjde na stejno. Třeba máte silnější motor a větší spotřebu, ale zase se mi natrápíte, jo, a když to, sakra. To asi nepůjde tam. Když to, máte zase slabší motor. Je, kudy mám jet? Tady. To asi neprojedeme, ne? No tak zkusíme to, no, ale musím se tam teda nějak stočit. No, tady asi by to taky nešlo. Kudy tam musí jít někde? Ne, ty toč. Točíš? To je asi nejhorší, nebo jsem vybral blbou cestu. Ne, to jsem nechtěl. Jo, no už je to tady. Už stůj.
Tak spíš pro skauta tady koukám. Nějakýho menšího. Já se držím stromu pořád. Věřte tomu nebo ne. Se držím stromu. Takový široký místo, a kudyma jsem to jel. No, tady teoreticky by jako mohla být nějaká cesta ven. Potom. Tak to snad došáhneš, ne? Možná to dá i tudy, pojď. Jo, tak takhle asi ne. To je ta větev, no ale musíme se přes ní dostat nějak. Teda to je cesta. Tak houby nerostou, no bohužel, no. Čím to bude? Zajímavá cesta, no. Jako mohl bych si jet dolů, ale zase pak budu muset vyjet nahoru, tak když už jede po vršku, tak si zajdem pro tu mršku. Palivo, dobrý, no. Cestou si dáme trochu paliva. Dost stabilní ten White Star. Nebojím se s ním moc. Dobrá, no, tak ne, že by to bylo nějak dlouhý, ale možná to bylo delší, než jsem předpokládal. Ale i tak, jestli bude 5 nebo 6 časovek, krát jedna. Takže 5 nebo 6. Za nějakých 5 minut, dejme tomu, tak 30 minut na časovkách. Ještě pořád je dobrý čas. No. Samozřejmě ještě nás čeká toho hodně. No, no uvidíme. No. Doufám, že to nebude přes 3 hodiny, ale snad toto. No. Já když tak nějak, kde to půjde, tak to sestříhám, pokud by to bylo nějak extra dlouhý, ale snažím se nahrávat jenom to zajímavé, takže tak. No. Tak teďka driftem do zatáčky. Neklouže to. Tak nic. Jo, vlastně on, ne, on to asi neumí, že teďka připojit.
jednoduše. Nebudeme nic komplikovat. Doufám, že ten klid kabiny nebude vadit. No. Asi bude, čověče. A ten jeřáb je větší, ne? No. Sakryš. Ještě jednou, tak mě hrábne. Tak to vystřihnu. Chceš vypadat dobře a pak to tak dopadá, Lojzo. Tak tomu šlápni, ty zdržuješ kolem jdoucí. Tak promiňte, no. Nebylo to rychlý. Dra. Ne! Já jsem takovej debil! Mně je zlé. Ne, není tady. No, už tady není moc možností. No, ty Lojzo, ty Lojzo. Víte co? Když už, tak už. Tak promiňte. Aspoň vidíte zase jiný auto teďka chvílu. 5 minut, no. Ne, dobrý. Jak tam poskakuje, aby to... No, no, zaber. Jo, to si nikdy nevšim teda. Ne, to je jak točí tím volantem, tak se musí natáhnout, že jo, tak se nahne. Dobrý no, teď ten ti dělá problémy, co takový přejezd.
No a tady je to takový blbě průjezdný. Tady je ten lepivý sníh. Ale je to pořád kratší než je tady okolo. Nevím, přijde mi to tak. Jsem se to naučil a prostě tady má jezdím. Starýho psa novým kouskům nenaučíte. No. Tak. Dáme si trošku šťávy. Tak díky kluci, ještě si zapnu majáčky. Už se nás tmívá, sakryš, tak to musíme pohnout. Ne, proč se zapínáš, já jsem jenom chtěl posunout pohled. Kdyby teoreticky nemusel tak dopadnout špatně, jak ten White Star, ty kola má se dost daleko. Tak pojď. Pojď, jdeš proti slunku. Dandy. Pěkný. Pamatuju si, když tady tyhle auta, já si myslím, že to je přesně ono to auto, že akorát mělo teda obří jeřáb, což teoreticky byste taky mohli dát, ale tady mají ten ruskej. Jak nejde? Musí. Najít cestu, no. Když ne, tak si uděláš. Neuděláš? Se nechaj zahambit, jako. Jak se mu dál nechce, no. Ježišmarja. Sám si to komplikuješ. Nezatočíš. Že? Bože, a kam pak pojedu? Je zlé.
To je vtipný fakt. No. Co je s tím přívěsem? Proč je to? A bacha na tu kotvu tam, jo? Ježišmarja. No nic, musíme se vytáhnout za ten... No, my se držíme ještě na laně, no to je super. Proto to nejalo. Tam drží nějaká větev, že jo. Taková dobrá cesta, my tu jedeme takovou... Nebudu říkat co. Ach jo. Tak já se omlouvám, no. Zase jsem to zazdíl. Řekněme, že ti dochází palivo. Tak to teda ne. Už to nechce jet. Bajt stádo by to tak šlo. Okovej kousek a toliková spotřeba. Hej, rup! Hej! Sláva. Tak. Tady bude v bezpečí a když se objeví majitelé, rozhodně si nejdřív promluví se mnou. Nikdo jiný tu není. Tady máš odměnu 4000. Krása. Nic. Střih a jdu chystat časovky. Takže. Dámy a pánové, nakonec jsem se přestěhoval až na tuhle časovku. Je to... dobývání vrcholků. Jo, jedeme sem a sem. Já jsem přeskočil časovku ledové dobrodružství, protože jsem jel tady nem a tady je strašně měkký led a strašně se propadáte. Jo. Takže jsem zkoušel Hamra, ten tam ani nedojel, takže jsem ho vrátil zpátky, zkoušel někde tady na začátku a už dál nedojel. Úplně neskutečně na houby auto. No, každopádně za to byly pěkný peníze, ale bohužel, no. Doporučuji asi něco lehkýho, no, něco, já nevím, já jsem tady nic neměl, já jsem chtěl zkusit toho Hamra, ten tady jedinej byl, ale s ním to nešlo. No, druhá věc, jsem tady byl naposledy v úterý, ve středu jsem tady byl a ve čtvrtek jsem odpadl, dneska je pátek, 5. 6. 9. Ježišmarja. 9.2. No. A já dotáz zkusit tu časovku. No já jsem nachcípanej. Ale dneska už mě je trošku líp. Jsem nadopovaný práškama. No jo, no. Tak já se ještě otočím na jiný směr, protože pojedeme tam. Prostě jsem si tam dal tu cisternu, ale co už, no. Paliva máme dost, takže zapnout majáky. A máme na to 6,5 minuty, no.
Tak jedem. Schválně nahrávám, je to první pokus, jo, protože jestli to bude na pohoubí, tak, tak to dělat nebudu po druhý. Takže ať to vidíte a zastřete to tady, no. Potom se přemístíme do záštity. To tady, tam doveze palivo tomu Azovovi. Strom. Dozvěze palivo tomu Azovovi, s tím doděláme ten hlavní úkol skenování. A potom Tatarin tam udělá, myslím, že tam je jedna nebo dvě časovky. A nějaký pocit, že jen tady nahoru, no. To se teda zvědavý, no. Já jsem si vybral tady tu cestu, tak uvidíme, no. Pohřebenu. Jako tady zvládne všecko, jo. Jako nevím, co to je ten kopec, no. No tyjo. Dáš to? Aha, yeah. Jo, no. Na háčku už mu to nešlo, no, takže začal couvat, chudák. Tak jo, tak první vrcholek jsme zvládli. Dá se říct. Aby se nepřevrátil. Ne. Tady. No, teď nevím, no, teď pojedu nějak lesem, já ani nevím čas. Kolik, že tam bylo 6,5 minuty. Super. Ach, bože. Strop, ne. No tak to je blbý teda. Projedu tady ma. A projedu tady ma. Jo no, tak jestli si tu cestu zapamatuju, tak budu dobrý. Ty jo, ty nevyjedeš, ne? Ještě to bude namrzlý, ne? Pojď. A tam je nějaký strom. To je. Ježíš, tak se zatoč normálně. A pak ještě tam, no to je super. Tu mám ještě 2,5 minuty, no to je hezký. No tak, to tak vidím, tak si to budu dělat jenom jednou tohle. Ach bože. Samý lepší cesty. Se nedá jinak, to musíte jet po těch vrcholcích, to mě neříkejte, tady prostě musí být jakože cesta, no ono je to tady, není tak zalesněný, jo, ale musíte vybírat správnou cestu, nejlépe jet pořád, no, nezastavovat. Ach bože, až tam nahoru. Minutu a půl, no.
A nebo jo, teď je to jedno, to projedeš, pojď. Jo, a teďka prudce do kopce, to je super. Já vím, že to nevěte, pojď, to nevadí, to zvládneš. Už tam budem, už tam budem, už tam budem! To bude asi nejhorší, ten konec. No, pojď, 15, ne, ne, ne! Ne! Do pytla, pojď na kola rychle. Jsou fakt lojza. Ach jo. Strašný. No, každopádně vidíte, že se to dá zvládnout za těch 6.30, no, kdybych se tady nepřevrátil. A to dopadlo ještě dobře, no, ještě se sebou kutále až úplně dolů. Hej, tam je nějaká díra. No dobrý, dáme si fotečku. A teda střih, no, já jdu asi... Možná to udělám ještě párkrát, uvidíme, střih. No, chtěl jsem vám ukázat, že se to dá udělat docela v pohodě. Já jsem si tam, jak jsem měl tu první trasu, tak jsem si vyjel cestu a pak už jsem měl podélní, takže když máte vyjetou trasu, tak 5.40. A ještě jsem se převrátil, takže tak možná 5.10 by to šlo. Takže, střih. 4.39. Tak zase střih. Tak. Já jsem si dojel vyprostit Azova, který tady byl už tak týden. A možná ne. Možná tak dlouho ne. Jinak, když se chcete dostat sem, tak nejezděte přímo a jeďte takhle do kolečka. A tady potom to už je tvrdý. Jo, toto je měkota a tady to dá se to projet. Takže... Jo, jsme na něm, dobrá. Já jsem mu aj opravil kolo a dotankoval, já jsem zjistil, že toho paliva ku podivu má nějak moc. Uhni. Jo, tady je to taky měkký, já jsem tam najel to tady nem a propadl jsem se, takže to zkouším tudyma. Přes ty kameny, přece je to větší jistota, když jsou tu kameny. A? Jo, no, já vím zhruba, kde by to mělo být, no, takže uvidíme, jestli se tam dostaneme. Špatný ten most, že ne? O, trošku to klouže. Ajaj. Nevím. Jo, tam.
Výborně, výborně, výborně. No a ten poslední je někde na jihu a jich je někde tady. Tisíc sto metrů. To by šlo, no. Dobrá, takže zase střih. Tak, nacházíme se stále na záštitě. Já jsem s Tatarinem dojel tady odsaď. Tady odsaď sem. A tady bylo to autíčko, který potřebujeme dostat nahoru do toho kopce sem. Jenomže já nevím kudy, no. Já, tady je jakási cesta po skalách a já tomu moc nevěřím. Ale můžeme to zkusit, no. Pak je tam ještě kousek cesta jinde, ale to bych se musel vracet, takže uvidíme, no. Takže já to prubnu. Prubnu tady má. To autíčko je taky prťavý, že by nás nemuselo ani tak moc brzdit. Teď jde o to, jestli nám to nebude klouzat. Teoreticky by nám mohlo, no, nemůže, ale zatím jedeme. A jak se třeba stát tam, no. No a zkus to tady. Ne, tam ne. Aj, aj, aj. No, možná se uměl dát trochu paliva. Kaš. Už to dáš, ne? Ještě ne. No. Já jinak... Nevím, no, doteď mě nebylo dobře, tak jsem si vzal i balgín, dělalo se mi trošku líp, no, tak uvidíme, jak dlouho to vydržím. Jinak spat se mi moc nechce, protože ze středy na čtvrtek jsem spal 16 hodin, takže jsem nemohl v noci teďka spát ze čtvrtka na pátek. Nazdar. A vím, že bude dobouchaný, co mám dělat. Tak nic, já se musím pojít ještě, jak to tady vypadá. Mě potřeba dostat tam, to znamená, že tady přes tohle a tam, jo. No dobrá, no, tak mu dáme trošičku paliva, protože by nám mohl občas pomoct. A dopředu. A ne, ne. To snad ne. Jsi takový blbec. Říkám, že blbí mají někdy štěstí, no. Jo, no, to byla moje chyba, protože jsem měl strašně zhurtá a jsem nesoustředěný. Tak. Takže zase jsem si zatopil a už tady zase vedro. Ach jo, nebo už se zase potím. Já vím, že tam mám roční brzdu.
Pojď, to už dáme. Tak, možná protože mám pod hubou čaj, no, horkej. Tak možná proto mě je teplo. Dobrá, každopádně já si ho zamíchám a pak už čaj nebudu cinkat, tak se nezlobte. Si vyždím mu pitlík. A pálí. Tak, promiňte. Musím dodržovat pitný režim, řekla mi doktorka. No. Tak to jsem myslel, že to nepůjde, no, tak to je dobrý, no. Sice jsme ho trošku omlátili, doufám, že ho nebudu chtít opravenýho, ale to tam psaný není. No, nebo by nám ho mohli dát, že? A zase ho potáhneme zpátky jak lojzidi. Ježišmarja. Ale on nemá zaplý motor, vlastně to nevadí. Když to jede. Jasně. Ach jo. Ježišmarja, z někdo volá, promiňte, střih. No, no. Tak na tom nejlepším místě mě to tady bude zvonit telefon, to je super. Nestáčej se, proč se stáčíš, tam jeď. A je, to dopadne špatně, už to vidím. Jeď tak, ano, tak, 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 správně. Já vím, že tě brzdí ten Lojza, co mám dělat, teďka už ho nebudu otáčet. Co točí, že jo? No, pojď. Na kolečka. To aj přečtu já, meteostanice. Já už je na kolech. Vidíš, že to zvládl. Můžeš si zatroubit veselé. No, tak teď jsem ještě nikdy nebyl. Tak, to by teda byl poslední úkol. Vedlejší. Myslím, ne. Možná jo, možná ne. Ajaj, tady toho je nějak moc. Jo, tady asi rozhledna, že? Tak dámy a pánové. A? No určitě to nebylo snadné a dokázal si to jménem celého týmu ti děkuji. No, tak tady je nějaký totiž pro... No vidíte, to je to stejný, ten Don. No a je tady ještě nějaký úkol, není, že? To tady bylo to žlutý, já to už zmizelo. Tak tohle nechápu. Tak mi to prosím někdo vysvětlete, proč
Jako on se dá to. Ale nemůžu ho do něho naskočit. Dokonce. Ach jo. Jo, tak to je přesně ono, no. Tak teď nevím, jestli ho dostanu, protože je... Je na mapě, je tam ikonka a... Ale asi... Nevím, čím to je. Každopádně si ho odtáhnu, no. Protože pak, kdybych náhodou, tak se odsaď nedostane. No dobře, no. Každopádně teďka bude střih. Protože je na řadě Azov a ten je ještě daleko, takže já si to dojedu. Tam se stejně nedá dostat, takže nic, no. No, pak je tady Medvědí hora. Není tak daleko, ale... Nevím kudy. Dobrá, tak se tři. Tak, snad se blížím už k té poslední, doufám, no. Protože nahoře to nebylo, tak to musí být dole. Mám pak ukážu, kde to bylo. Jestli to najdeme teda, ale podle mě to je tady, jak je ta cesta nahoru. Jo, tak někam sem asi. Hurá. Jo, konečně, po milion tu let. No dobrý, no. Skvělá práce, ta data už jsme poslali do ústavu, tady máš odměnu, ústav Kocianka. Dobrá. Hotovo. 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 No. Já s Azovem dojedu... Téma se dá jet, jo, já jsem, jak jsem sem skajel, jo, takže tady tou cestou, nebo můžete jet tudy, asi jet tady má, je to možná lepší, protože je to přímější, pak se nemusíte stáčet, jo. Já i tady kolem Tatarina se podíváte, tak já jsem se tady převrátil, takže jsem musel dojet Tatarinem, ale když pojedete tady dolů, tady takhle z vrchu dolů, přes tady ten kámen, tak musíte skočit, já vám ještě ukážu, kudyma jsem to skočil. A dáme střih. Doufám, že se nepřevrátíš, ty Lojziku. Jo, taky dá se, je tady ze spodu samozřejmě. Jo, tady to třeba stočí sám hnedka, jo. Ale nevím, jestli došáhnu na tu cisternu, nedošáhnu, sakra. To nevadí. Děláme to jinak. Snad ne.
Dobrá, no, takže si prostě najděte tady kolem toho auta, který tady je, tady myslím si, tady bylo vylepšení nebo něco takového. Ale bacha, když budete si žít dolů s nějakým dlouhým autem, tak nespadnete do vody, jo, protože ono vás to tam svede. Jo, ten Tatarin to zvládne, protože je krátkej. A blbej. Tak. Jo, pak tady normálně po tom ledě, to už jste viděli. To nejede. Dobrá, takže střih a uvidíme se u časovky. Tak, já jsem na Černokamensku, poněvadž jsem byl tady a dělal jsem časovku ostrov pěti cest. Jo, jak vidíte, tak už je hotová a surfování na útesu prdíme. Každopádně, jel jsem, ta časovka vede tady, po téhle strašné cestě, jo, tady jsem si natankoval, já jsem to dělal jednou, jo, tady jsem si natankoval, jel jsem dál, tady je jeden bod, tady je druhý bod, tady jedete, tady už je to docela dobrý ta cesta, tady je myslím třetí bod a tady je čtvrtý bod, jo, dá se to stihnout za těch, je tam 7 minut limit, myslím. No dá se to prostě stihnout, mně chybělo 10 vteřin a to jsem ještě se stahoval na benzínce, jo. No, jak jsem měl zpátky, tak jsem si rozflákal tady o ten patník, jestli to vidíte, tady to čárka, to je protrl jsem si nádrž, takže mi začalo týct palivo a rozbil jsem si pneumatiky dvě. Jo, takže jsem si ještě dotankoval rychle, odjel jsem to sem a tady jsem všechno palivo dal do téhle cisterny a vrátil jsem se zpět a hodilo mi to do Černokamensku. Jo. Tady je Azov, který si to pak dojede k té cisterně a dojede si to domů, no, potom snad nějak. A já jsem teďka v Černokamensku, já jsem si pobral palivo ze všech možných aut, co jsem měl v té garáži, mi to hodilo teda sem naštěstí, no. Takže jsem rád, protože tady je dobrý závod, který už jsem dělal, 3.18 a potřebujete 4 minuty, takže přijmout ne. Já vám ukážu jeden pokus, dej si prosím tě dopředu, jo, a jedem, jo. Tak. Doporučuju, já nevím, no, na všechny časovky je dobrý Tatarin prostě, jako tam, kde je to namrzlý, tak tam to asi bude horší, jo, ale vždycky se to dá nějak objet s Tatarinem. Každopádně tady tahle cesta není namrzlá, nebo možná je, ale tady ten kopec určitě není. Jo, protože by Tatarin měl problémy a já to jdu na pětku teďka. Jo, tady to vyskáčete kousek, pak se to tady dá, ono vám to chcípne, jo, ale kdybyste tam měli háčko, tak přestanete točit, ale takhle vám to dá jedničku. A já si tam pak zase hodím L-ko a háčko a už jedu zase, jo. To je jako, nemusíte to dělat tak, jak to říkám, jenom říkám to, co dělám, jo. Protože tam není vidět ten hůd teďka, tak jo, tak tady je první bod, takže ho nějak lízněte, jo. Ať se můžete otočit dobře, dejte si tam pětku, jo. Tady je další bod, ale ten nemusíte brát hned. Ten vezmete, až pojedete zpátky, jo. Jako teoreticky mohl bych tam trošičku najet a vzít si ho, ale není důvod, protože se stejně budete vracet. Já když jsem to dělal poprvé, tak jsem ho vzal jako první, jo. Ale když se podíváte, tak my jedeme dvojku a dvojka je teďka tady tohle. Jo, tady je taková pěkná zatáčka. Ale dá se to krásně na plný plyn projet. Jo, trošku to tady seká. Nebo spíš neseká, ale trošku
klesají FPS tady v té vesničce, no. Ale tady je to možná namrzlý, ale ono jako ty kousky nevadí. Tady si dejte háčko, pokud jedete s Tatarinem. On to zvládá úplně v pohodě. Jo, tam je ten poslední bod, no. Možná se to tady dá zkrátit, tady touhle cestou, ale není důvod. Není důvod. Možná i pětka by se tady šikla někdy. Ona je taková dost skákavá potom, když jedete po nějakých nerovnostech, tak těžko se jim vyhnete, ale když to uřídíte, tak tam tu pětku klidně dejte. Ono je to asi jedno. Tady bych možná doporučil háčko trošičku, chvilku, protože tady je taková díra velká. No a jak to sjedete dolů, tak už dejte zase pětku. Po respektive áčko a ona se vám tam hodí pětka. No 3.18 byl rekord, no, a to bylo pod mě, no, tak za světla 3.10.11. Nic, jo, já to pojedu zase znova, zase mi nemusí zastavovat, to je jedno. Tak jaké to je, na vesnici to ujde, co, nebyl to skvělý výlet, jo, je to za 3.500 jenom. Ale dá se to zvládnout během půl hodiny pětkrát, takže dobrých 16-17 tisíc, nebo kolik to dává, jo. Když jsem sem přijel, měl jsem 240 litrů a teď jsem dělal třetí pokus, jo, takže asi tak. A navíc je to taky do kolečka, takže střih. Tak, další časovka, vytrvalostní běh. Je už jedna hodina odpoledne, tak jenom 8.40, jo. Já to nakopnu. A jdem. No, vybral jsem tady tuhle cestu, pak zkusím ještě jinou, když bude dobrá, tak vám ji ukážu, ale myslím si, že je to asi jedno. Je na to skoro 9 minut, no tak. No, tady opatrně na ty panely. Buď háčko, anebo spíš rychlý L-ko, aspoň, jo. Aspoň než to přehopsáte ty největší. Já myslím, že ten čas není potřeba nějak nahánět nikde. Kor s tím Tatarinem si myslím, že to bude docela v pohodě. No, tady je takový vysoký, tak bacha na to. No a nevím, jestli tady není namrzlý, ale když jsem měl dolů, tak jsem zkoušel brzdit z kopce a neklouzalo to, tak snad. Dobrý. A jo, jinak by tu neměl být žádný zádrhel. Ledovej. Hop. Oh. Přijde mi tady ta cesta lepší než tamta možná, nebo třeba ne, třeba bude tamta taky dobrá, tu druhá, ale myslím, že se tady dá jít pořád na pětku, jako, takže a hlavně máme na to 8 minut, no. Průměrně by se měli mít tak 2,5 minuty na jeden bod. No, no možná 2 3/4. No, to tady je jeho živel, tady to bahno. Jo, no, za tuhle časovku je 5200. Krát 5, no, takže asi nějakých 26 200. Oh. Jo, no, tady je to tvrdý, tady se nemusíte bát, jenom tady jeďte spíš taky, kdy já po tom kraji, no. Ty kameny asi je to jedno, jak pojedete rychle, ono se to nějak upraví samo.
Akorát to hodně hopsá, když máte pětku. 50, no, tak jako tenhle první bod je, myslím, nejdál, jo, takže víceméně. No, teď vlastně pojedeme tou cestou, kterou jsme dělali, tu první časovku, sakra, teď rovně. Na Černokamensku. Akorát jsem přemýšlel, že to vezmu přes ty močály tady. Že nepojedu do toho kopce, ale pojedu přes ty močály. Akorát to nemám najetý. Toto je vlastně první pokus, jo, takže třeba to dám na stříbro, ale já si věřím. Jo. Cisternu tady mám pořád ještě. Až pojedu možná poslední pokus, anebo až mě bude docházet palivo, tak si ho vezmu sebou zase a dotankuju si tam. Ono. No, tady to není tak strašný, si myslím, právě kor pro toho Tatarina. Oj. Já to byla jenom nějaká chyba lávky, tak. No a jasně, jako nemusíte úplně jet tou vodou, nikdo neříká, že musíte, jo. Můžete to přeopsat přes ty ostrůvky. Ale je to kratší, si myslím, než pokud tady nestrávíte hodinu času. Takže Tatarin být nemusel. Já vím, že nemáš komínek a co mám dělat. Hodně si to nerozbíjej. No. Na pětku chtělo, ne? Myslel jsem si to. Tak, teď jsme vyjeli vlastně tady, no. A ještě máme 3 minuty. Pětku. Jo, no, už to tady budu mít asi dost větý. On by to měl zvládat dobře na to Ačko. Ajaj. No tak. No problém. Tisíc doma. No, nejhorší je to, že je to strašně daleko, no, že se teďka musím zase 5 minut vracet a 5 minut, no. 7 minut. No je to. 7:17. Páni, ty si ale zvíře, ne každý si na takový závod troufne. Já vím, mě říkají, že jsem zvíře. Dobrá. Takže dalších 5000 doma. Já už se těším na další mapu, protože už za chvíli budu nakupovat. Ne, ještě uděláme
Ještě uděláme jednu časovku. Ještě uděláme časovku. Jo, to je tady takhle, že? Kolem do... Jo, tady je ten ještě ten horský král, to jsem zapomněl. To už jsem dělal, no, ale... Pak uděláme ještě tady tuhle časovku, ta je za 6000 a to je docela dobrá část mapy. Dobrá, takže já si jdu udělat pětkrát ještě tady tuhle. Ach jo, čtyřikrát a uvidíme se u poslední časovky a ještě jsem vám chtěl říct, ta časovka na té instalaci severní záštity, tak ta je fakt o rozbití auta, jo, takže si rozmyslete, jestli chcete, jo. Palivo je tady za 6, ale vyplatí se vám to, když to uděláte pětkrát, tak se vám to určitě vyplatí, jo. Každopádně s těma autama nevím co. A surfování na autosu na to prdím. To mě klidně můžete napsat, jaký to bylo. A do hlubin taky už prdím. Záštita je strašná mapa a já už jsem s ní strašně otrávený. No a na kosmodromu nám chybí ještě tady tato časovka. Palivová 8. Ta je za 10 000, takže tu si určitě dáme. Akorát nevím s jakým autem, protože tady mám jenom Zixe. A nemám tam žádný přívěs, že ne. Teoreticky bych mohl koupit, no. Nebo dám skauta a nechám si to naložit. Uvidíme, no. Spíš tam dojedu z té jisté čistou černokamensku něčím ještě. Takže střih. Tak. Dobré ráno. Jsem zase tady. 8 hodin ráno, no tak už ještě je ráno. Já jsem vstával o 6. A ještě jsem si něco chystal a jsem začal dělat časovky. Jsem na prozatímní bilance je 377 tisíc. A ještě jsem počítal, že tady v těch časovkách budu mít 60, takže 440 asi koncová částka, kdy budeme odsaď odcházet. Dobrá, takže nás čeká časovka, už nevím, jak se jmenovala, kolem dokola, jo. Už jsem udělal, já jsem udělal jednou pod mě, protože byla tma, tak jsem nečekal. Dobrá, nastartujeme motory, ten závod je na 13,5 minuty, jo. Ale vidíte, že jsem to stihl za 8 a to jsem si ještě zasekl někde, jo. Takže pneme si ruční brzdu. Ten první bod je hnedka, nebo respektive tady tenhle bod je poslední, jo, ale doporučuji ho vzít jako první, no. Protože vy se sem vracíte, vy vlastně jedete kolem dokola, jak je tam psaný. Akorát se musíte otočit, no, abyste, tak já to vždycky jezdím takhle. Tak si tam dám pětku a jedu. Protože nemáš zaplý majáčky. Tak počkej. Jo, jinak namrzlý to tady. Není, ne, tady na téhle mapě ne. Možná trochu, ale neměl jsem žádný problémy. Teď mi nepojedou moje pětka, že? Tady přes tohle můžete jet všechno na pětku, jo, já jsem teďka musel dát ty majáčky, tak to no, tak jsem jel na pětku. Ale tady se dá jet furt na pětku s tím Tatarinem, pokud asi ne, protože ten motor se nevylepšuje, myslím u něho. Nebo jo? Ne, motor myslím, že ne, no převodovka. No, za tuhle časovku je 6100, myslím. Jo. Doporučuju si to refreshovat, ty mapy. Pak
pak nebudete mít zádrhely žádný. A nebo po dvou průjezdech refreshovat se dá, jo. Nemusíte jet od stejnou stopu, ale... Ach jo. No. Chřipka nebo co to je, je to už o něco lepší, ale furt nemůžu spát v noci. Furt se převaluju, vždycky se otočím na jeden bok, pak na druhý a... Takže jsem dneska stával 5.45. Dělal jsem si kafe. A... A to no, a snídaní. Au! Tak to se mi stalo tady úplně stejně předtím, no. Já jsem tady jel moc rychle, no. Tady je to myslím trošičku namrzlý, ale... To je jediný úsek, kde tak jako budete trpět. Jo, no pak je tam ještě namrzlý jedno místo, tam jezdit nemusíte, ale já tam jezdím radši, protože kvůli spotřebě. Jo, když to držíte furt na tu pětku, tak pořád, tak není problém, jo, už nám chybí jenom dva body, no. Sice ty jsou nejdál, ale máme ještě 10 minut. Jo, tahle časovka je hodně, bych řekl, jednoduchá, no. Možná by třeba i ten Ford, nebo... No, nevím, no. Kdyby to bylo jiný auto, tak možná byste to dělali opravdu za těch 12 minut. No, ale s tím Tatarinem prostě... Ty kameny přeskáče taky na pětku. A ani nespomalí. No, zpomalí samozřejmě, ale pětka tam zůstane. No, tady tohle místo je namrzlý. Ale když budete držet nějakou normální stopu a nebudete moc klíčkovat, tak... jo. No. Tak to projdete docela v pohodě, no. Nebo namrzlý. No, je tady asi nějaká zmrzlá kaluž, která, když přes ní jedete, tak praská. No. No, tady jsem si právě jdu tudy, protože tady ta cesta dolů je dobrá. Tady teda doporučuji dát spíš L-ko jenom rychlý, abyste se nějak nedoskákali, protože není důvod spěchat, ale je to na vás, no. Prostě to na L-ko se šoupněte dolů a tam někde, tady někde u toho kamenu, můžete dát háčko a pak už půjde na pětku. No, já jsem předtím tady bloudil trochu. Já jsem jel tady touhle cestou, takhle nahoru. No to vypadá, že to k tomu vede, ale... Skončíte v lese. Takže jsem se vymotal lesem, ale... Taky jsem to kdo jel, jo. Ale je to zbytečný se tam někde trápit, když furt můžete jet vlastně na tu pětku. Oh. Já to nebyl. Ano, tady bude asi trošičku problémový místo, ale proto tady asi myslím, že vůbec. No a pak on se tady rád vykoupe. Bacha na ty vozejky a na ten traktor. Zatím stále za pět. Jo, já jsem bloudil tady tím lesem, někde jsem vyjel tam z lesa. Ale podle mě tady má je to lepší. No, teď už jenom tady toto, ale toto jsem předtím zvládl úplně v pohodě s Tatarinem. Možná trošičku po kraji jeďte. Sice kameny, ale v obědu. Tak ne. No. 6 minut, poslední bod před náma. Ten je tak v půlce té cesty zpátky, no. Jo, no. Tady se trošičku zatrhnete, ale nepuštějte to, no ta pětka tam zůstane. Ale jak to, bacha na tady ten, jak to mám označený, tak přesto nejezděte, jo. Do toho narazíte, to je nějaká
takže to oběďte. No, teď se to dá, když si dáte háčko, tak se dá najet tady nahoru. A pak už se to dá zase sjet dolů. A to skočí zase ta pětka, že? A jo. Jo, já jsem to jednou a je to opravdu jednoduchý, proto tady na. A jelikož jste tady na téhle mapě, tak ho určitě máte. Minimálně jednoho. Maximálně. A dva. No a to druhého prodal, no můj nás jsem neměl, ale. No. Tak, 7. 20. 20. Já jedu dál, protože se mi chce zastavovat, ale ech, upřímně, takový výsledek jsem od tebe ani nečekal. Člověk se s profesionálním řidičem nepotká každý den. 6150, jo. No, já si jenom dojedu do cíla, abyste viděli, že to je opravdu kolem dokola. Takže ne 13.30, ale tak 7.30, no. Když držíte tempo. A dá se to tady jenom oskákat. Os. No. Teď jsme brali ten poslední bod, který by vlastně skončil tady. Kdyby jsme to jeli dokola, tak byste to třeba dali za 9, no. I tak. No, takže já se tady zase najedu na startovací pozici. Já tady mám cisternu, tentokrát už si musím natankovat. Ale to už vy neuvidíte. Teďka přeskočíme na mis. Teďka přeskočíme na druhou mapu. Aspoň si to tady refreshnu. Já jsem si kosmodrom. Já jsem se rozhodl, že to zkusím s tím Zixem, který tady stál nejblíž, jo. Hlavně tady měl cisternu u sebe. Dělal jsem to už jednou a zvládl to, jo. Akorát doporučuju sněhový řetězy. Jo, je to 3,55, já jsem to dal za 3,27, tak vidíte. Takže. Nahoď si motory, vypni si to, zapni si majáky. A dej přijmout. No, tak sledujte čas, ale já můžete se sledovat tu cestu, protože je namrzla. Jo, nedoporučuju to nějak hrotit na Ačko, protože je to tady dost kluský, jo. Ale když jedete aspoň trochu po bílé, tak on se s tím poradí, jo. Tady opravdu nejezděte na Ačku, pokud nemáte řetězy, tak jo, ale dá se to stihnout i takhle na háčko, tady trošičku sklouzne. Jo, háčko, teda Ačko si pak dejte na bahnu. Tak, to je první bod. Je to jako víceméně po silnici, právě že to je po silnici, no. A nedá se to přeskakovat, ty body, jo. Musíte jet. On je, to je takový trošičku tatarin, bych řekl, protože on tu pětku tam taky drží, jo. A v podstatě má stejně kol. Ano, tak jestli kdybych to dělal s tatarinem, nebo jsem se táhl tu Azova, který je ještě dál, tak jsem se rozhodl, že to zkusíme tady tímhle. On jako je dobrý, jo. Tady ten kopec je dost namrzlej, ale i tady můžete jet tady potom, jo. Nebo taky ne. Je, zaber. Jo, no, tak to jsem pokadil, protože tam mám Ačko. Ne. Jo. Dobrá, no. Jeď, prosím. Jeď. Zvládl jsi to jedno, to zvládneš i po druhý, pojď. Já on, jak se dotkne toho bílého, tak pak už je to dobrý, no, ale
22, no. Tady odsaď už to není tak strašný. Tady už se dá najít do té díry a pak se dá přijet na druhou stranu hnedka do toho sněhu. No. No a tady ten kopec myslím už není namrzlej. Protože... No možná je, no. 2.50, no mám ještě minutu, to je dobrý. Tady jsem se zasekl, protože jsem se rozjel na Ačko a hodil jsem drift a napal jsem do tady té, kde je, tady, tady té závory. Tak, teď by to šutělo Ačko chvilku. Jo, ale teďka bude zatáčka, jo, takže si trošku víc najďte, nejlépe. Raketa už tady není. Bacha, tady to klouže, jo, ale 3.28, krása. No a toto je poslední bod. No. Takže 392 zatím, je to za 9100, jo, jako to opravdu se vyplatí, jo. A zatím jsem tady projel 130 litrů na těch dvou časovkách. Takže... Ráda. No a poslední věc, co nás čeká, bude tady ten včelín a to uděláme nějakým scoutem, kterým pojedeme někde odsaď. Jo, ten je za 7700, no. Tak to doděláme, uvidíme, jestli nám to budeme čety auta, nebo nevím, co s tím. Jo, takže teďka střih, já jdu ještě dělat časovky do kolečka a pak uděláme ten úkol a stěhuju se na Don. Tak zatím. Cich. Tak. Právě jsme se dostali do situace, kdy nám chybí úplně poslední věc v tomhle díle a na téhle mapě. Já jsem vám chtěl ukázat, ale já jsem kupoval palivo, takže jsem vám to neukážu. Ale měl jsem 434 434, tak. Ale myslím, že mám někde fotečku, takže vám to ukážu někdy jindy. Dobrá, my jsme si nachystali toho, zavolali jsme si Forda, protože jsem tady neměl skauta. A ta cesta vede asi tady takhle nějak. Jo, takže to jdem vyzkoušet a ať to máme z krku, no. Já jsem si sem dotáhl toho Zixe, ale nic to nedělá. Tato mapa je buď nějaká zabugovaná, anebo... Musím zabugovaný já. No já jsem si ho maximálně odlehčil. Aby teda... nebyly takový problémy s ním. Ale s ním nejsou problémy většinou. Tak já tady buď tady to vezmu tou zkratkou. Já nevím jak, no. Takhle jsem to chtěl nějak obět, no. Tak já nevím, jestli tam vlezem. Ale on je malej, tak by se tam mohl vejít. Jo, protože já pak ukážu, protože já tady touhle cestou bych se tam nedostal. Jo, možná dostal, ale chtěl bych to strašně objíždět. To se mě nechce, takže to vezmeme tudy. No, to je poslední bod, který jsme dělali v průběhu téhle mapy. Ach jo.
A je za ten úkol je 8, přes 8 tisíc, jo. Takže já jsem si zavolal toho skauta za tisícovku. Takže 7 tisíc. Plus pár set za palivo, no. Takže se nám to furt... Jo, tyjo, ty máš dlouhej. Furt vyplatí, no. No, on nemá totiž autonomní, on má jenom... On má... Používá jeřáb, takže... Ještě tak. Tady je ta cesta, na kterou se potřebuju dostat. A možná jsem měl přivolat Tatarina. Ne, teď to už bude dobrý odsaď. Třeba je chytnout nějaký dobrý povrch, pak už pojede. Co, mám ti pomoct navijákem? Nebo se z toho vyhrabeš? Vyhrabeše. A jak na půl kamion, tohle to není úplně scout, ale je to jakože scout. Asi let. Jaj. A musí to být přejetelný. Si ty auta, pak si nebudeš muset opravovat. No jako cesta je to docela přímá, jo. Akorát přijde mi, že to je furt nějak daleko. Tak časovky jsem vyždímal do mrtě. Ještě tady nějaký zůstaly, ale do těch se mi už opravdu nechce. Azova se dostal z mapy, Taiga odjela zpátky přes benzínku, vzala palivo, je v garáži a bude s palivem tam na Don. Potom Zix přejel, dodělal tu časovku a vrátil, nebo přejel to do Černokamensku. I s tou cisternou, protože furt tam bylo a nechtěl jsem to tam nechávat, tak tu cisternu táhl až
té další benzínce na Černokamensku. A tam natankoval, jel zpátky do garáž, ještě není v garáži, no. Ale je pod garáží a je tam i Tatarin. A je tam servisní přívěs, který nevím, jestli ještě použiju. Dobrá. Tak tady už to vypadá jako sněhová čára. Ajaj. Že jsem si vzal ty řetězy, no. A. Nevědem. Uf. To je mě zachránilo, jinak kdybych se musel, kdybych musel zastavovat a chytat se růčo, tak nevím, jestli bych to dal. No tak. Pejpaře z kořen, nebo co to je? Jo no, pro vás dobrý, že já jdu jenom tam, ale pro mě špatný, že já musím zpátky. A ještě možná pojedu pod mě. Jo. No a já teď jak to dodělám, tak stopnu čas, abych měl trochu světla, až pojedu zpátky. Jinak... Jo, jinak vám děkuju, že jste se mnou vydrželi tuhle zase na psychicky náročnou mapu. A v příštím díle teda se můžete těšit na Don, s tím, že já budu dělat průzkum a vy uvidíte až potom zase nachystáno, doufám teda. A tímhle asi zakončíme dnešní seanci. Tak, o, a... A to vypadá nádherně, no ne? Jakmile dokončíme design, určitě ti dám extra album jako dárek. Krása. Takže, bilance 479 035 dolarů. 437. 95%, to je možná i víc, co jsem čekal. Jo, chybí nám asi dva úkoly a asi dvě nebo tři časovky, nebo tak nějak, no. Ještě se koukneme, jestli náhodou nám tady nepřibyl. Ne. A tady z těch úkolů určitě nepřibylo nic. Dobrá. Dobrá, tak jo, takže se mějte hezky. Já nevím, jestli to dneska nebylo dlouhý, ale ještě jsem se na to nedíval, takže to budu teprve sestříhávat a... Příště teda Don. Tak se mějte hezky a dávejte, pište komentáře, můžete dát i like, když se vám to líbilo třeba a vydrželi jste to až sem. Tak se ohodnoťte a příště ve sněhu konečně. No. Tak jupi, tak se mějte. Čau.